Tak si to tedy, madame, schrňme. Dovolená, nevšední dovolená, jak byste si ji představoval? Do jaké destinace? Víte, když já ani nevím. Aha. Já už jsem prakticky byla všude. Aha. A ona je jedna dovolená stejná jako druhá. No tak to bych netvrdil. Dokonce my s Láďou, tedy s manželem, už si je dělíme na půl, aby jsme se tak nenudili, víte? Aha. Já jedu na první týden a on přijede a vystřídá mě. To je praktické. Ano, velmi. To je praktické. Udělali jsme to tak na Maledivách. Také loni na Lipně. Aha. A velmi se to vyplatilo. Ano, ano. No, a Láďa taky nemá tolik času. No tak to chápu, jistě. Hmm. Pan manžel bude určitě workoholik. No, znáte chlapy. Pořád by si stavěli pomníky. Mě to povědejte, mě už kleklo 500. Víte, ale já bych opravdu ráda zažila něco velmi, ale velmi vzrušujícího. Aha, no tak v tom případě bych pro vás měl zajímavou nabídku. Ano. Last minute. Myslíte ty zlevněné zájezdy? Hmm. Ne, ne, to já nemám zapotřebí. No ne, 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 to je vaše poslední minuta. Proto se to tak jmenuje. Last minute. A? No to zní zajímavě. Ano. No pokud chcete, můžeme to vzít den po dní, abyste měla představu, v čem to spočívá. Ano? Čili první den, pád Airbusu do pouště. Ale neříkejte. Ano. Ovšem, není to nějaký takový ten anarchistický pád, že najednou dojde tohle nebo to. Ne, ne. To je řízený pád přímo z 10 kilometrů. Aha. No, počkejte. Spadnu do pouště. Ano. No. No ale co bude dál? Nic, to je všechno. No to jste tedy moc nepředvedli. Tak v tom případě vezmeme variantu B s přežitím. Ano. Je to také první den pád Airbusu do pouště, ovšem vy jako jediná máte padák. No počkej. To už jsme měli loni v Andách se skoky padákem. Aha. No, to není nic zvláštního. No ne, ale tady je vytažení z trosek Tuaregy, to znamená, že v té poušti přijdou jaksi Tuaregové? Ano? Ano. A co bude dál? No ne, těch Tuaregů je 10 a 2 roky neviděli ženskou. No, to je opravdu zajímavé. Ano, ano. No a co tam máte dál? Ano, takže druhý den, stejně jako třetí den a čtvrtý den, je odpočinek z Tuaregy. Aktivní odpočinek, pak je tady rovnou přejezd na trh s otroky, večer rovnou návštěva paláce, ano, ano, z Arkádí, to je ten Alipaša, který se pak o vás bude starat, no a večer břišní tanec a noc v harému. No tak to je opravdu nabitý program. Ano, velmi nabitý program. No, potom tady máme šestý den, je tady tedy osvobození americkou námořní pěchotou. A odjezd na základnu. No počkejte, no a nebude se tam trochu nudit na té základně? No na té základně budete další 2 dny v muničním skladu, ale tam se nudit určitě nebudete. Myslíte? Za mariňák já ručím. No tak dobře, když říkáte. No a takže tedy další 2 dny v muničním skladu, no a pak už je tady tedy ten 9. den, to je chemický útok na základnu. No a pak už tady vlastně máme jenom vaše vyznamenání in memoriam, vystavení prostého pomníčku v poušti a převoz ostatků do České republiky. No poslyšte? To je opravdu zajímavé. Ano. Už se těším. Ale víte co, já si to zase s Láďou rozdělím. Aha. Já si vemu tu první část. Já zůstanu v tom vojenském táboře a Láďovi bych přenechala to s těmi pomníčky. On si vždycky nějaký přál. Aby po něm tak říkajíc něco zůstalo. Něco zůstalo. Takže platí? Takže platí manžel. No samozřejmě.